Nazdar u dalšího videa. Dneska jsem byl natáčet něco v Třeboni. Co asi natáčím v Třeboni, že jo? Pěkně jsem se tady napíchl na ten stožár. Nicméně, zase vás o to nebuchudím, přijel jsem sem na motorce. Je čtvrtek. A zítra mě čeká cesta na Vysočinu. Nicméně prostě bylo to zajímavé natáčení, něco v prodejně ryb. Něco o kameře, vlastně jsem úplně přešel na DJI, Honza si bere GoPro a já si vezmu na Kshield další Action 4, abych měl prostě barvy stejný, všechno stejný. Mohl jsem to taky asi vyčistit, co ty brýle trošku, to takhle aspoň vezmu pětlíkem na hrubo a mikráky klasicky tady dole. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Dneska jsem to trošku otočil oproti minule, kdy jsem měl ty chlupy nahoru, tak dneska je dám takhle dolů. Jestli to bude lepší, jestli to třeba nebude dělat míň kraválu. I když už i příště, nebo i minule, to bylo vlastně dost dobrý. Takže jsem s tím jako příjemně překvapený, spokojený, všechno. Natáčím 27K, už jsem asi říkal. A jedu na prasáka, takže mě neukamenujte, tak to prostě někdy je. Teďko jsou strašný vedra. No, musím říct, že celkově to, co tady vzniká z rybářství Třeboň, je jako zajímavá práce, spolupráce a má to vlastně strašně jako možností, co a jak dělat. Jo. Samozřejmě vás neochudím o pohled na Třeboň. To bylo dlouhý, chudák. Jak už mi bylo řečeno, není to, je to vlastnost. Nikdy studený start je úplně v pohodě, ale co, tak jedem. Tady vlastně po levý ruce vidíte sádky pod rybníkem Svět. A hlavní budova a její zmíněná prodejna bude za chvilku tady nalevo. Ona asi není teďko, byla chvilku vidět. A čeká mě nějakých 80 kiláčků cesta zpátky do Sedlčan. Hodovka, takže proto jsem si to natáčení nechal až na cestu zpátky, abych měl na to klid. Přijel jsem tady ve 14, máte nějakých 5 hodin. Odpolední špička tak ve 4 zhruba v Třeboni. Vždycky zajímavý na těch menších městech je to prostě dřív než Praze logicky, prostě, kde se tady pracuje v účasti, že jo. A tak dál. Tady opatrně, asi nejpoužívanější přechod v Třeboni. A jedeme vlastně po boku rybníka Svět. Opět zvědavý, jak ta kamera bude pracovat proti světle. A samozřejmě všude duby. Duby. Musím si zastavit a zkontrolovat si, že nemám otevřený paťoch, teďko jsem už dvakrát jel s otevřenou vrchní kapsou na tom P-designu, že se divím, že jsem nic neřadil, asi jsem měl prostě štěstí. No. V té prodejně ryb pracuje chlapík, tak já nevím, vypadá mezi 40 a 50. A říkal, že tam pracuje 25 let, no, což je mega. Ty lidi jsou všichni strašně v pohodě, jo, ten obsah je prostě takovej, jako samozřejmě tím, jak to není, jako vlastně oni nemají pořádně jako žádný mega marketing, tak si to vemte, že ten obsah je takovej opravdový, který společně tvoříme, je nenásilný, nechávají mě nafotit, natočit to, jak já to jako vidím a nechávají mi volnost a to je prostě skvělý. Jo, já mnohdy zase vidím věci, které oni třeba nevidějí už,
díky té práci prostě dlouhý roky a tak no. Takže si to fakt strašně užívám. Dneska prostě malá prezentace v prodejně ryb. Nic jako velkýho, žádný světla, nic. Natáčím to na ZF-ko. A vlastně jedeme jakoby Ačko, že jo, A-roll je jedna stopa, kde v podstatě potom dáváte B-roll přes to překryvy. Oni mají teďko takový nový produkt, paštiky ve vlastní šťávě, rybí paštiky samozřejmě, a pak mají nějaký normální, takový tradiční paštiky, že jo. Takže zajímavý je, že na té prodejně i koupíte jako od chlazených ryb, živých ryb, uzených ryb, zvěřinu, protože mají svoje honitby, jo, ta myslivost je samozřejmě propojená s tím rybářstvím, to je jasný. A opravdu, já když jsem tam byl, jak tam prostě přišli Turci nějaký a ty si vzali prostě x kaprů, pak tam přišel nějaký Němec, ten si vzal 15 chlazených pstruhů, filetu z kapra, prostě ty lidi, fakt jako jsem si říkal, tyjo, to bude, jsem zvědavej, a bylo vidět, že ty lidi se tam, jako dveře se tam nezavřou, opravdu tam chodí lidi, jako dost, a tak to bylo zajímavý, tak co dáme, ne, necháme, tady známý kruháč s kaprama. No, takže mě ta práce fakt baví. Minule jsme fotili a točili takový jako kontrolní pruby na rybnících. To je vlastně věc, kdy, já vám tady dám nějaký barrel z toho, to je věc, kdy ty rybáři kontrolujou na těch jednotlivých střediscích to, jaký má nemoce nebo nemá nemoce, nebo nějaký parazity nebo nemá parazity. A jo, takže tam vlastně udělají kontrolní odlov ryb a na tom to jako hned poznají, že jo. I taky, jak jim to samozřejmě ta ryba jako přibírá, jo, nebo roste, protože zkrátka asi jenom zkontroluju ten vaťoch, protože samozřejmě dokrmujou a takže rybářství Třeboň, velmi zajímavý, ještě jednou, no. Příští týden musím vzít tu druhou kameru, ale teďko to zatím bude takhle, no. Což jako nic proti ničemu. A jedem domů. No, takže, jak jsem říkal, zajímavý. Čau. Teďko vlastně je zajímavý to, že ten, na tom magnetu jsem otočil jednoduše ten mikrofon dolů, jo. Nemám kuklu a nemám žádný nosní deflektor. Nemám ani plexisklo. Takže zase můžete vidět, jak to bude. Je tam automatická synchronizace toho zvuku s videem. Je tam gain minus 10. A nějak to fouká kurně. Včera byla středa, natáčeli jsme nový fotokeci. Já s toho mám takovou radost, co se všechno děje. Teďko jedu nějakou, řekněme, přiměřenou rychlostí. Nic bláznivýho. To opravdu nemůže být slyšet. Já vím, že to furt opakuju. Já jsem s tím strašně jako překvapený tou technikou, co to dokáže dneska, jo. Vemte si, že tady na akční kameru natočíte v pohodě celý vlog, dáte tam nějaký B-roll. To je prostě pecka, jo. Normálně teďko nevím, jaký míjím rybník. Ostuda. Ale já toho nevím o tom rybářství. Já to obdivuju, protože je to jakoby starý řemeslo, který tady je strašně dlouho. A Zlatá stoka,
vím, že když mi říkali, že když byli jako na tom, že to zařadějí prostě do nějakého dědictví UNESCO, a oni ani nevědí, jak to mají jako označit, jak k tomu mají přistoupit. Protože prostě v Evropě nic takového není, jo, rozsáhlýho. Takže to se mi na tom strašně líbí a opravdu k tomu mám velký respekt. Odbočka na Rožmberk, samozřejmě hodně cyklistů. A jedem dál. Na chvilku budeme mít Frahelž. To je vesnice, si představte. Můj strejda, můj vlastně jako, no můj, jo, můj strejda. Zkrátka moje mamka měla sestru, měla, už není mezi námi, bohužel. Tak měla za manžela, měla za manžela Láďu Křiváčka. A Láďa Křiváček je herec, byl herec, který samozřejmě hrál takový jako menší role, hrál různý čerty, hrál různý zbojníky, vrahy, negativní takový jako role, nebo jak záporáky, nebo jak to říct. A někdy něco neutrálního, myslivce. Byl to herec, asi nej, jako bych řekl, pro mě nejznámější role, i z hlediska k mýmu věku, je ve filmu Slavnosti sněženek, kdy strejda Láďa, kterýho jsem mimochodem nikdy neviděl, kdy strejda Láďa hrál toho chlapa. Víte, jak je takový ten tlustej chlap, jak jim tam pak vyudí ty salámy a všechno jim to tam sežere. No, tak to je ta scéna, nebo jim tam říká chlapi. Jak tam říká ten tlustější pán, tam říká chlapi, to já takhle večer jdu, uříznu kousek salámu ve špajsce. Znáte ty scény. No a je tam scéna, kdy tady ten tlustější pán tam udí ty salámy a to... Pardon. A tady to všechno. A přijdou tam nějaký ty skauti nebo sokol nebo co to je. A strejda Láďa zvedne takovou tu tyčku, na který mají být ty salámy. A tam ten tlustší pán už jenom jako utíká a říká, já jsem vám to říkal, já jsem vás varoval, já jsem vám to říkal. A strejda Láďa tam řekne, sežral 4 salámy. Tak to je taková ta scéna. Je tam taky ta známá scéna, kdy tam, když já teďka nevím, jak se ten herec jmenuje, ale v tom filmu umře. Tak tam naráží tam ten sud a celý mu vystříkne. No. Jo. Tady už je sláma z ovsa, taková ta sitě medově. To mám vědomě až zlatavě žlutá, prostě sláma a už je požních, no, už je požních. Já to vlastně natáčím je 15. srpna, možná, že jsem viděl nějaký takový plesnivý pšenice stát nebo něco takového, proč ty lidi takhle extrémně brzdějí, jo. A volavky bílý, hodně volavek teďka je vidět na loukách a na strništích loví hraboše. Takže tohle to bylo a v té Frahelži prý nějak ten strejda Láďa, nevím, říkal mi to můj bratranec starší, že tam nějak jako jezdili, říkala mi to i mamka. A představte, že z té Frahelže, tak tam má ten jeden z lidí, s kterýma spolupracuju tady kolem rybářství, tak tam má nějaký penzion nebo co, nebo tam nějaký ubytování, nevím teď. A zná vlastně, nebo ten můj bratranec ho zná, takže takhle se to asi zpětně propojilo. Chci tím jenom říct, že svět je prostě malý, nikdy nevíte, na koho kde narazíte. A to je na tom krásný, na tom životě. Ten náš pestrej život. Miletínský potok. Lomice. Víte, že Lomnici nad Lužnicí, což by nás Středočechy napadlo, se tady dole říká Lomice. Už to vím, protože už se tady pohybuju nějaký pátek taky, ale samozřejmě v té hantýrce tady místní jsem pořád úplně v plenkách. Čtyřkolka, Lomice náměstí. Teď jsem měl kurz v Bavorech a byl tam jeden kluk,
a že je ze sousední vesnice, kde bydlí část naší rodiny od mojí ženy a že byl na kurzu se mnou v Bavorech, mi to udělalo radost. Fakt je svět malej a nebojte se ho poznávat, nebojte se, pokud máte tu potřebu jako já, sdílet ty věci s ostatníma lidma, protože je to strašně zajímavý. No, tak pomalu projíždíme Lomicí, tady mineme místní koop, tady je odbočka na Nadějskou rybniční soustavu, je na to takový to láska, víra, naděje, už nevím jak dál, sakra. Ale Nadějská rybniční soustava a na konci Lomice je tady známá Euro Oil benzínka. Kdybychom si mohli zastavit, ale jsem línej, chce se mi jet dál. A hlavně ještě prej možná večer budeme mít ženou program, protože naše děti má moje mamka. Žena včera v noci, hotovo prostě, totálně, byli jsme do tří zhůru, žena asi moc nespala. Dělali korunku, zub a bolelo jí to prej takovým stylem, poradila už tři děti a to se s tím nedá srovnat. Prej jako kdyby někdo bodnul nožem vždycky. Fakt brečela úplně, byla z toho úplně vyzdíná, se nevěděla, jaký mám pomoc. Měli jsme doma jenom paraleny, žádný, nic jiného jsme neměli, žádný auliny. Když jsem dělal nějaký odvar z hřebíčku, nevím, trochu jí to pomohlo, spala pak chvíli. No, divoký. Jo, a víte, co je zajímavý? Že v celé České republice, já jsem včera koukal, byl jsem připravený zaplatit cokoliv, odvést jí kamkoliv, chudák hlavně, aby, nebo ona by jela asi sama, protože tam spaly děti. V celé České republice není normálně zubní pohotovost, která by jako fungovala, která by jí třeba vzala. Myslím si, že zavírají v 10 nějaký, který teda jsou, ona je jedna v Jihočeském kraji, je v Budějcích, jedna je v nějaký spálený prej, nebo co někde v Praze. Někam jsem volal na nějakou stomatochirurgickou kliniku, nevím, na Karlák. A mě ta ženská úplně vyfakovala, jako co si vůbec dovoluju tam volat a že nejsou, prostě nejsou pohotovost, blá, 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 blá. Takže to bylo takový nepříjemný vlastně, volal jsem do Příbramy, tam mě týpek taky vyhlásil prostě, jo, bylo 12. a říkám, já si nevymýšlím, není to nic, že by to, ale prostě žena opravdu tady brečí. A není to, to je krásno, kamion, není to dobrý, tak jsem nevěděl, naštěstí to pak trošku ustalo. Jestli slyšíte takový občas ťuknutí do toho mikrofonu, tak to je můj palec, který se tam loví. Já jedu tady po té Třeboňský, ani nevím, co je to, hele, tady je Frahelž, odbočka na Frahelž, ani nevím, co je to za silnici číslo. Je tady taková rovinka, prostě furt rovina. A pak samozřejmě to vrcholí, než najedete na dálnici, tak přejedete hrázho Rusického rybníka. No, takže to jsou zase moje motokeci. A zase dneska jedu na Holváta, přiznám se, už jsem to říkal asi. Ale to se nedá v tom vedru prostě, to se nedá. Takhle odpoledne už je to trochu přívětivější, no. Jo, že jsem chtěl říct, že natáčím na 5500 Kelvina celou dobu a natáčím D-Log, takže to bude zajímavý. Natáčím 10-bitovej D-Log a zbytek je na automat. Uvidíme, jak se mi to podaří jako obarvit. Včera odpoledne jsem s Honzíkem jsme makali a pak jsem ještě střihal dvě videa pro rybářství, abych něco trošku už odevzdal a připravil. A měl jsem docela trouble. Pomocí jedinou lutku vám dá Nikon na převedení z logu, vám dá jedinou lutku. A prostě není to úplně ono, takže jsme tam s Honzou v rychlosti splácli takovou lutku a
Tímto bych vás chtěl jako pozvat, ať se podíváte na Honzíkovy návody na DaVinci Resolve, protože tam je studnice vědomostí zdarma. Jo. Můj brácha podle toho se stříhal jeho první video, úplně v pohodě. Pak jeho první vlastně i natočený video. Dal jsem mu Canon EOS 200D a on na něj natočil video. A na to, že to bylo jeho první, tak bylo lepší. Bylo vlastně v pohodě, jenom bych ho zkrátil, setřihl ho do kratších úseků. Ale ona je to taková tendence vás, když natáčíte a pak děláte postproces, tak jako rád to sledujete, co jste dělal. A tak vlastně máte tendenci to nesestřihat pořádně. Jo? Tam to chce střihnout fakt na kratší úseky. Tak samozřejmě Achillova pata jeho českého kraje, kdy vlastně jako nic proti, ale cyklisti a ty auta prostě často zběsile brzděj a můžu vám vystavit nějaký situaci, tak já tady jedu na pohodu, jo, ale je dobrý dát majzla. Už jsou to takový ty vymetený louky. Byl jsem teďko u mojí maminy, pomáhal jsem jí tam sekat Otavu, pak to sušila. A bavil jsem se pak s někým a ten mi říká, že to v podstatě není seno, to jsou bylinky. Velká pravda. Mamka říkala, bylo to tam nádherně prorostlý jetrocelem, jetelem. Opravdu krásný. Tak jsme si zase pokecali, na dálnici už vás asi nebudu trápit a teď vlastně přijíždím na hráz horu Sického rybníka. Přejíždím Zlatou stoku zase, kde tady stojí 6, 10 kamionů. Horusický rybník, jeden vlastně z nejdůležitějších rybníků pro rybářství Třeboň. Teďko nevím tu rozlohu, vím, že Bošilecký rybník má 220 hektarů. A tohle to bude mít něco podobného nebo víc, nevím, tyjo. Ale jsou to jako fakt jedny z nejdůležitějších rybníků prej, no. Asi to seknu přes Veselí nad Lužnicí a pomalu pojedu směrem k domovu, no. Vybije se mi telefon, nevadí. Cestu znám. Ježiš, to je taková nádhera. Tady je taková nebezpečná křižovatka, kdy se vyjíždí. Tady vlastně míjím obec Horusice. A tady je křižovatka, téčko, klasický téčko, dej přednost výjezdě. A minule jsme tady nějak stáli asi za dvěma autama a někdo nedal přednost. Zkrátka to tam poslal. A boom, byla to pořádná perda. Odbočíme tady na Veselí nad Lužnicí. A pojedeme dál. A nějaký kamarád motorkář. Čau. Čau. Takže i to se může stát. Musíte fakt dávat majzla. No a Veselí nad Lužnicí má jako taky krásný kostel, prostě úplně dokonalej. A si pamatuju, jednou jsem fotil, já tu fotku zkusím vyhrabat. To bylo asi na podzim, kdy jsou tady husy a myslím, že to bylo proti východu slunce, jak ty husy letí jako proti mně, na delší ohnisko bylo asi na 500, nebo to bylo ze 105, s R6, teďko nevím. A prostě bylo to nádherný, takový ráno hezký, nebo to muselo být, jo nevím, fakt nevím vlastně teď. Ale zkusím vám to vyhrabat, byl to takový hezký. Takový jako pocitový set fotek. A je ta nová zástavba Veselí. Nevím, jak se jí říká už taky.
Přemýšlím, že bychom to vzali jako na Soběslav, a to je taková nuda. Mohli bychom to vzít jako druhou stranou. Někde do Dolního Bukovska, tam tudy, tyjo, jak jsem to jel minule. To je video, který jsem ještě nesestříhal. Tady ta Soběslav bude, no je to tady nějaký zavřený, tyjo. Mimo vozidel stavby, oni tady něco asfaltujou do pytle. Páne bože. Tak uvidíme, no. Třeba se mi to podaří opět. Už to tady brázděj. Turoši. To Veselí nad Lužnicí má tady ještě takovou jednu, takovou jako, to je nějaká radnice, nádherný. Kolik se to jako objíždí, tyjo? Soběslav. Soběslav 6 tun. Tady bych to mohl poslat doleva. Nebo nemohl? Jo, to je jednosměrka, nemohl. Zase benzína, zase bych tady mohl zastavit. Ale nechce se mi. Chci říct, že mě trochu bolí záda. Asi se nějak blbě na tom hrbím, na té motorce, nebo co. Nevím. Takže projíždíme Veselí nad Lužnicí. A budeme vyjíždět ven. Krásná cesta, fakt jako musíte to vzít tam tudy zadem na Bechyně, přijedete ze Sedlčan, tak Milevsko, že jo, Vysoký Chlumec, Milevsko, Bechyně a tam tudy. Tady to je takový moc přímočařejší, ale je to o trošku rychlejší a já dneska nemám čas, nechce se mi na dálnici, to samozřejmě ani náhodou, ale nemám čas úplně na pořádnou vyhlídkovku. Takže takový polovyhlídkovku. A mohli bychom si otočit kameru zase, než pořídím tu druhou, co? Trampy hladový a sešlý, narvaný krosny, solární baterie, tyjo. Chudáci. Tak se tady otočíme tu kameru, tady ve stínu, co by na to? Takhle hezky dostavíme. Někoho před vratama. Pum. Necháme tam ten ultrawide záběr a uvidíme. Týpek na Simpsonovi, tyjo, toho jsem potkal odpoledne, nebo když jsem sem jel. Yeah. Je neuvěřitelný. Myslím si, že jsem ho dokonce potkal někde v Soběslavi nebo kde. My si asi jeli koupat někam na Pískovnu možná. Jo, nevím. Tak to takhle. Unlock the screen, jasně. Necháme tam trochu motorky? Nebo ne? Nevím. On to vypadá, že jedu rychle. Jedu pade. Můžem tam trošku dát, ne? Co? Takhle třeba. Trošku toho blatníku. No. Honza mi říkal, že tyhle ty videa, co dělám z motorky, že je to jako dlouhý, ale vlastně to může být určitá forma podcastu. Motopodcast, motofotopodcast, nevím. Tady si to asi lupnem na tu Soběslav. Týpek na Simpsonovi taky jede, podíval se tam jen tak a vyslal to tam. Jako nic. Tady ho asi bude trošku trápit, ale má to dobře porychtovaný. A jo, no, tak já vem. Takže mu pokyneme tou nohou a jedeme. A pokračujeme dál směrem na Soběslav. A rozloučíme se s Veselým nad Lužnicí. Tak a pak se mi vypnul zvuk. Než jedete, tak je dobrý si zapnout jednoduchým stiskem tady ten mikrofon, což je vlastně, je to transmitter, takže vysílač.
ten se přes Bluetooth spojí s Action 4. Je dobrý si ho aktualizovat. Já jsem asi před měsícem ho pořídil, obě dvě tyhle věci, a bylo potřeba je aktualizovat. Takže i teďko, prostě když už jsou nějakou dobu na trhu ty věci, tak to prostě trvá. Tohle je samozřejmě transmitter z DJI Mic 2. A potom to všechno šlo přes Bluetooth, v pohodě, ta kamerka si ho pamatuje, ten transmitter, takže se samozřejmě po zapnutí automaticky spojej a jedete. Někdy se to ale nestane tak rychle a to je ten problém, takže tam mám prostě poslední záběr videa, který teďko střihám, tohodle videa. A prostě se mi to nemám tam žádný zvuk, takže pro vás teďko musím dotočit. Ale je to dobrá příležitost vám oznámit, že mimo teda testování a Action 4, GoPro a toho všeho, už je to dneska fakt na vysoké úrovni, tak jsem do mého batohu přibyl Nikon Z6 III, což je špičkový foťák, teď ho testuju a už jsem ho samozřejmě předtím, než se tam do toho batohu dostal, tak jsem ho intenzivně testoval. Perfektní ergonomie, dlouhá výdrž baterky se mi zdá, a prostě všechno funguje tak, jak má. Už je tam je tam samozřejmě pořád 15C, je to připravený na USB nabíjení a tak dále, což nejsou jako asi žádné novinky. Všechny asi zajímá, jak moc to zrní, nezrní, jak dobře to ostří, neostří, a to se chystám v následujícím, dejme tomu, měsíci otestovat. Samozřejmě blíží se v září jelení říje a tam se to úplně nabízí. Takže tam budu testovat, zase pokračovat v testování všech těch produktů. Za podporu moc děkuju společnosti Nikon. Bez nich bych to samozřejmě asi nezvládl, tohle všechno. A je to zkrátka hezký vidět, že se někdo stará. Tak jo, díky moc vám všem za podporu, za odběry a za komentáře, protože ta interakce je strašně důležitá pro nás všechny kreativce. Já to teď jdu dostřihnout a pak jdu na pilu, i když je pozdní odpoledne, tak jdu na pilu pro ořech a jdu na marinkotku, udělám si vohy. Mějte se krásně, hezký zbytek dne nebo toho času, který zkrátka tohle video sledujete. Mějte se, ahoj, a u dalšího videa. Čau.